A to je, dámy a páni, to je naše video. Dnes tady máme Roblox a budeme utekat od stávají babky. Ak se vám bude video páčit, dejte like a odběr. A můžeme jít na to, no. Išel jsem do kuchyně, zebral jsem mi kukísky, stála babka se nasvala a utočila po mně. Tak jsem utekal po klíč. Zebral jsem klíč a utekal jsem na prvé poschodí hore. Mezi tím napíšte do komentárů, jaké video byste chceli v Robloxu. Děkujem. No, už se blížím, vezmu si kůž do ruky a utekám po schodoch. No. Tady se to len to přiběhl, toto peskáčeme. Hop. Tady jsem se nechal nachytat, ale nevadí. Hop, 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 hop a hop. Jdem hore po rebríku a tady utekám po nějaké liště, co to je. Doskočím na ty kávice, co to je. Zase jdem po té rebríku, tak. Sem, skočím tam po ty klavice, jdem sem a utekám. Otvorím si okno, tady tohle vyšpintujem jak Sonic SO. Zase jdem po rebríku a tady to peskáčeme jak hovado. Hop, hop, hop. No, tady nás bude babka naháňat a bude furt říkat, hejte kukísky. Já jsem okladl kukísky a mám z toho depky. No nevadí. Teď to takto peskáčem jak zajac, skočím do jamy. Tenhle si už, tady je dědo pochovaný. Školstva je z něho. Nevadí mi, jde dole po schodoch. Utekáme. Tady to peskáčem jak zajac na poli. A tak. Tady vezeme se hore a tak. No jsme hore, utekáme zase po těch gulatých schodů, nebo co to je, nevím. Mezi tím utekám. Napište mi dole do komentářů, jak se vám páčí video, či do věci, či zlé. A já vám dám sedíčko. Tady to peskáčem tež jak zajac. No, tady jsou ty zombíci, co mě budou nahánět, ale nevadí. Stává se. Jsem zabočil do slepé uličky. Jsem jen tak peskočil. Absolutně nevím, kam má slepá ulička. Čau, mě chytil, nevadí. Jen to zkusit druhýkrát a uvidím, kde jsem mě chytil. Jdeme do třetice, všetko dobré, jak se říká. Tady to preutekám. A zase slepá ulička, nevadí. Preutekám to sem. Tak, ta se chce zabočit, ale byl tam zombík. Nevadí. Čtvrtý pokus, nevadí. Utekáme, skáčeme jak zajac. Tady to vypadá nádherně. Jupi, našel jsem rebrík, takže šikovno vylezem hore. Tady to opět je stará babka, chce kukísky, takže nevím, nevěděl jsem kama, tak jsem šel zkusit ty
dvě nic a chytila mě, nevadí. Tě ono vědět, že tam ne, takže jdem se kouknu jen tam, kam má ta babka vylezla, utekám tam, zaskáčem na zajac, ale to nevadí. A našel jsem to, skočím týden dole po schodoch, ukážem vám babku, jak spí, či se všimla, či ho zaspí, spínka. No, tady jsem omylem skočil dole, ale to nevadí. Tady to peskáčem jak zajac. Tady půjdem dole po té tůbke a zaskáčem, tak nevadí. Toto bylo těžké. Tady jsem si myslel, když jsem to natáčel, že spadnu jak hůžka zelená. No, tak. Utekáme po schodoch. No to ven si jdeme. A jdeme jazdit na těch štolkovky, co mají tu stavé děti. Dědovia, nebo co to mají, nevadí. Tady to peskáčem jak zajac. Pro mě je toto easy. Tak. Pejazním to a bude dobré. Tady se to chce vyšpintovat, ale jsem se rozhodl, že to dáme takto. Tady skočím jak... Tak. Utekám po schodoch. Tady mě ta kula zabila. A tak. Tak čeho jsem to nestihl a zase ho zabil. Nevadí. Celé to vyskontám, ale jsem si to moc myslel, nebo by se zbytečně chcíp. Tady to jisté. Tady už to vyšpintuju a tak. No tady mi nic zbá, takže nepojednu a jdem to dát. A psou ses nevěděl, co má obít. S tím mám všade. Mám zabíjat ty babky. Takže ji zabíjám. Nevím zatrefit. Pevný pokus svítí. Nový pokus. Jdem si opět tu zbraň a s tím mám... Nevím, či odkud vylezu, ale to nevadí. Tak s tím mám po ní. Máme druhý pokus svítí, jdeme na třetí pokus. A tak. A nyní první babku headshot. Druhá babka. Nevím se trefit. Druhá babka, třetí, čtvrtá, to byla pátá. Opět mě zabírá. Tuším, to je pátý pokus, mě se značí, čtvrtý. Nevím, nevadí. Čeká na babky. Stývám po nich a to tady tuším šestý, ne, jsem čistý, ale nevadí. Tady jsem se pod tu mapu podpadal, ale to nevadí. Dáme reset a jdeme na to. No. Jdeme se opět o zbraň a tak. Možná když budu potichu, tak možná to projdem. Však koukajte, uvidíte sami.
No dali jsme to, dámy a páni, no. No je povrvekové. Uvidíme, co ještě tam bude. No, tady už je konec. Takže ďakujem, že ste kúkali do konca. Dajte like a odber. Ahojte, bando.